Takže právě něco kolem asi bude 8. Dneska vyjíždím do Egypta. Rozhodl jsem se, že ty destinace už bude jako docela dost nudný. Tak jsem zvolil něco takového exotičtějšího, kde je velký nebezpečí terorismu a vůbec se tam můžete posrat klidně z jídla. Zvolil jsem tu nejvíc dobrodružnou variantu, all inclusive. 6000 korun, 900. Takže úplně low cost to není, ale dost jsem makal a konečně myslím, že mám taky právo na to si trošku odpočinout, no. Moc jsem se nevyspal, byl jsem nějaký smutný v noci. Když si balím stán sebou, by se taky mohl hodit. Nějak se to kondenzuje v tom, takže to tady vole vysouším, nevím jestli je to dobrý nebo špatný, ale vypadá to spíš, že to je špatný. A tady je moje Jasmínka, no to je můj miláček, že? Víš, Jasmí? Jsi taky moc nevyspala, jsi ho spala, že? Že? Jo. A. O, a přihlásíme se zase za chvilku. Jo, bo to je, bu. Takže právě jsem se dostal na letiště, ty vole, na nádraží. Koupil jsem si lístek za 95. Dvě pivka za 70. Takže zatím to moc low cost není, no. Budu se snažit to zlepšit. Ale jako je to dobrodružný. Zajímavý. Takže právě se nacházím ve Všetatech, což je moje přestupní stanice směrem do Prahy. Další zastávka na mém dobrodružství. Mám tady asi jen 10 minut na přestup, takže je třeba dávat bacha, aby vám to neujelo a prostě být připravený. Ahoj. Ženo. Ahoj. Právě si dáváme paštíku. Už jsme se odbavili. Zatím to zvládáme, no. Budu smrdit jako prase. Hej, pídu, smrdíš jako prase. Naši? Jo, dávej. Oh. Ty koule, bude. Já myslím, že to stačí, ne? Takže právě je 8:45. Je to hodně dobrodružný tady. Za 16:15 máme schůzku s naším šerifem, který nám řekne všechno. Jaký máme možnosti tady si užívat. Normálně tu jsou třeba pyramidy za 75 euro. Pyramidy na dva dny za 150 euro. Dědu, kterýho jsme potkali na letišti, říkal, že se to nesmí stopovat, že to je arabský svět. Ty vole, a fakt, že jo, tady to je tak arabský, tady jsou normálně rozestavený baráky. Žijou tu písečný opice, zvláštní druh. Tamhle jsou bary, kde můžeme plastat celý den. Tobogány, který pouštějí 4 hodiny denně. Jo, jako. Jsem hodně vzrušený. Číka. Izviníte, vy paní máte po arabsky? Sabah al-Khair. Sabah al-Khair, to modlit se al-Khair. Já to mění až věc, jestli robotem to klidně, nebo to zalo můj stát. Mňa. Ahoj. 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 Budete muset nosit čepici, ale tak to nevadí. Takže právě jsme už dorazili. Já vám si první pivko, dávají to fakt velký porce. Thank you.
For free? Free ride. Hurgada. Hitchhike. Arababar. Problem yok. Where do you go? Hurgada. Hurgada, how much? How much? 2 person for free. For free? Yep. Pak jsme si stopli auto. Merhaba. Ty vole, tady je ubytování zadarmo. Každý druhý dům. Something called the Citadel in Cairo. There is one big mosque, it's Muhammad Ali. This is the most perfect, the most big one. They have one, you know, lamp. It's something like 10 meters. Yeah. This is the second big one in Hurghada. This is the bazaar, it's a half of bazaar. It is for shops and all. OK, ďakujem pekne. No vole, vidíš, že to šlo zadarmo. Takže práve sme si dostali do centra islamského státu, ktorý si říká Arabská spojená republika. Lidi tady chodí v pláštenkách celý den. Žerou tady kočky. Je to tvrdý. A nechceme, aby se to dostalo i k nám. To je zima. A všude uprchlíci. Ty muslimové jsou tak nechutný. To je hnus. Jak se chovají k těm maloudům? Merhaba. No podívejte, jak mají krásnou zeleninu. To je pěkná, ne? Co? Takhle vypadá místní trh. Dost se tady bojím. Cítím tady ve vzduchu nenávist. A sračky. Takže právě něco kolem, a nevím jestli jedna nebo dvě hodiny, nacházíme se na místní rozhledně. Vstupný bylo 5 liber, usmluvali jsme to na 2. Tak uvidíme, jaký bude výhled. Ty vole, takový kostel, to jsou dost debilní muslimové. Já být muslim, tak to zbourám. Tohle je Hurghada. Tady jdou fashion. No. Ať je náboženská svoboda. Dejte mi 12 hlaví bělidla. Takže právě se nacházíme u Jimmyho. Je to prý největší hustler v tomhle streetu. Vaří nám čaj, nabízí nám pičoviny. You want to go to some deep safari or the Rafa Polar? Yani if you want to go to Cairo one day, motor safari or the snorkeling, I make a double offer for you. Takže právě jsme zařídili skvělý deal v mešitě s týpkem. Sehnali jsme výlet na pyramidy za $25 s obědem, s lístkama na swingu, s lístkama do muzea a s
spoustu dalších skvělých služeb. Normální cena je za to 75 euro. Hello. Okay. Thanks a lot. We already go. I work in the city. První auto. I go now home. What do you do? If I may ask. I manage a small hotel. Ah, hotel. Good, good. Where do you come from? Czech Republic. Ahoj. Ahoj, jak se máš? How you like Czech Republic? Very nice. Czech Republic is very, but in the winter it's very cold. Ah, that's so. Yep. Why? Because we go for marketing. In January there is a big fair for marketing. Yeah. To nás vyhodilo a teď jsme stopili druhý. Ani jsme ho nemuseli stopovat. Hraba. هاي خدمات ما السلام نمشي على مالك الطريق عد tak bylo to hodně dobrodružný a zvládli jsme to. Málem nás zabil Jimmy, nebo aspoň mě. No, Dave málem zabil Jimmy, protože si hodně nechtěl koupit sošku Nefertity a chtěl živou. Chtěl jsem Kleopatru živou. Jo, tak sorry, živou Kleopatru. No a nacházíme se v hotelu, který není sice náš, ale je úplně stejný jak ten náš. Takže nevím, o co tady kurva jde. Každopádně tady mi nedají ani pivko. Možná dají, protože oni na to stejně nekoukají. Viděli jste to? Ten muslimský zmrt se to normálně modlí. Podle mě nás se všechny podříznou. Co budou pěkně chcát, tak je. Takže právě jsou asi 2 hodiny a 30 minut. Na trik. Výtahem. Právě něco kolem. Je přesně 9.13, nacházíme se v egyptském muzeu. Je tu spousty hrobek a historických paměti hodností. 1440 monumentů. Nesmí se tady natáčet. Tady normální. Dali mrtvolu do igelitu. A nechali ji tady na vystavení. Špína. Takže právě 12.37. Dávám si tady svůj oběd. Tradiční. A je to tu. Tak. A taky jsme dneska usmlouvali další věc. Zatím máme nejlevnější výlet. Aspoň o polovinu levnější než ostatní. Protože jedeme low cost. Ale. Za chvíli jedeme na pyramidy. Ale nesmíme to nikomu říct. Jinak nás podříznou. Říkal, že vezmeme big knife. A bude zle. You don't buy, you are also welcome. You are here. Absolutely free. No push, no rush, no obligation. Please? List, please. Salam alaikum. Takže právě se tady natáčím týpka zadarmo. Mám se mnoho se foto, ale já s ním foto nechci. Vidíte, jak je to vysoký, no.
prostě hromada šutrů. Ale i to musíte vidět. Salam alaikum. Nasil syn. Šukran. Takže právě mě otravují různým uzenáči, co chtějí prachy. Takže nevědí ještě, že žádný prachy nemám. Jsem obyčejný, chudej, pocestnej. To se šel podívat na pyramidy. Ale musím vám říct, že to je docela v pohodě. Turisti tu nejsou moc. Tu jen pár buzíků, co vás otravujou. A stálo to 80, nebo tak kilo. 80 egyptských liber. Což je, myslím, že jedna libra je koruna 20. Takže celkem fajn. Takže právě jsem se jako jedinej odhodlal jít pěšky až ke Sfinze. Dave se na to vysral, ostatní ty se na to vysrali úplně. To bylo jasné, že se na to vysrou. Takže dost dobrodružný. No jo no. Projdu se dolů a tam je Sfinga. Tamhle přede mnou je Káhira, vole, cigánský doupě. Kdeže je asi 12 milionů cigánů. Ne, ještě víc, jo. Dohromady s aglomerací 22 milionů cigánů. Pořád žijou. Právě něco kolem asi čtvrté hodiny. What's your name? Sarwat. Tak. Abdullah, yes. Abdullah. Hi, Abdullah. Thank you. And from where? Mawwa. What's your name? Muhammad. Muhammad? Ah, Muhammad Ali. Muhammad Mawwa. Muhammad? Mawwa. Ah. هات لنا بقى احنا التاتا هيت بقى الصور اتس دوكومنت فور تلفزيون نوفا بقول لك ما تعلقش عشان ده في التلفزيون يو ليفينج هير اور وركينج يس ورك هير وركينج لايك اكزيبيشن بروفيشنال وركينج بيكوز ذيس رابش مان يو نو رابش مان رابش مان اه رابش مان اي اي سي اي سي سو اي ام جوك وذ هيم اوكي جود لاك هاف ا نايس داي هاف ا نايس داي سير اند عليكم السلام Dogis. Tak jsem potkal místní uklízeče. Salam. What's up? Don't worry. It's under control. A tamhle přede mnou už je Sfinga. A to je to, proč jsem tamhle můj bus. Dívejte, jak ty kurvy mučí koně. A ještě si to natáčí, stejně jako já. Ale já si to natáčím, abych zdokumentoval týrání zvířat. Místo, aby ty dementi použili vlastní nohy. Tak tady valej, vole. A dívej, spadl mu bič. Kurákovi. Ani ho nemůže pořádně mlátit teď. Dívej, to oni tu Sfingu normálně okopávají a opravujou. A je všechno stejný všude na světě. Ta maršrutka? Da, maršrutka. Je ta vodič? Vodič. Šofér? Šofér, la Folox. Folox. Folox? Folox. Folox? Da. Vše kurme? Co? Týpek nabízí jašiš. Je to OK? Podívejte se na ten interiér. Volkswagen originál. Doprava funguje. Vidíte to? Profi stav. Tímhle tu valí. Kurva, co bychom za to v Evropě dali, že?